Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí. Po deštivé, pochmurném víkendu se nám zase objevilo sluníčko, trochu se oteplilo, takže snad se trošku ohřejeme. Já jsem dneska četl, to je taková zajímavost, než se dostanou k důležitým věcem, já jsem dneska četl velmi zajímavou informaci o tom, že až na malé výjimky, se zásoby spodní vody díky tomu dešti, který jsme tady v minulých obdobích měli nebo v minulých dnech. Takže se zásoby spodní vody opět naplňují nebo vyrovnávají. Nicméně, tam bylo pořád uvedeno, že to vůbec nic nemění na tom, že tady vládne pětisetleté sucho. Takže já už si z těch i novinových zpráv opravdu nevím si s nimi rady. Na jednu stranu meteorologové a hydrologové vydali vydali prohlášení, že půda je nasycená a že je nebezpečí vzniku lokálních bleskových povodní. Už jsme to zažili letos v létě před několika dny. Viděl jsem na internetu záběry jak byly vyplavené domy. A sucho trvá pořád. Inu ono to je totiž velmi dobré pro někoho. Někdo na tom suchu vydělává hrozně veliké peníze. Stejně tak, jako na vzniku nebo nárůstu CO2. Dneska říká oxidu, my jsme byli zvyklí říkat kysičníků uličitem. Jsou to všechno jenom manipulace. Stejně tak, jako se manipuluje a řekl bych až přehnaně straší lidi s pandemí koronaviru. Já jsem osobně přesvědčen a vycházím z pořadu s paní doktorkou Pekovou, že ten sičák, koroňák vůbec není nic, nic lehkého. Odsuzuji ty lidi, kteří tvrdí, že to je jenom chřipečka, protože umírají i mladí lidé na totální rozpad plic. A takže to není v podstatě zase chřipečka. Na druhou stranu jsem stejně jako paní doktorka Peková přesvědčen, že tak, jak přišel, tak ten uměle vytvořený koronavirus zase odejde. A co mě hrozně vadí, to jsou ty hadry, ty roušky na ústech. V tomto teplejším počasí já s tím mám ohromný problém. A Když musíme jít nakupovat do obchodu, tak se ty noroušky musí nosit. A já se přiznám, že během toho, řekněme, hodinového nákupu v tom obchodě, protože my děláme nákupy velké, abychom tam nemuseli pořád jezdit, tak já už mám velké problémy s tím to udýchávat. Na druhou stranu jsem si všimnul, že někteří lidé, to jsou ti příznivci chřipečky, tak i mezi nás ostatní, kteří jsme disciplinovaní a dodržujeme zákony, tak tam chodí do těch obchodů mezi ty lidi bez roušky. Minulý týden, kdy jsme byli se ženou nakoupit, tak jsem si tam všiml, že tam přijel tak 40-letý muž v cyklistickém tresu a v helmě na hlavě, procházel tam těmi regály, bylo tam poměrně dost lidí, bez roušky a to považuji za sprostařnu musel měl bych se tedy vyjádřit ještě k mému pohledu mému soukromému osobnímu pohledu na dodržování zákonů jsou zákony, kterými nesouhlasím ale protože jsme v demokracii tak ty zákony musím dodržovat a jestliže jsou lidé, kteří v podstatě to nařízení vlády nerespektují, no tak ti se rekrutují i z toho, kteří říkají, ať si klidně píšou, co chtějí v zákonech o 50 ve vesnici. Já tam přece nebudu jezdit tak pomalu. Já tam budu jezdit jak budu chtít. To jsou přesně ti, kteří nedodržují pravidla. A já jsem přesvědčen o jedné věci pokud jsme v demokracii, můžeme proti určitým předpisům, zákonům protestovat. Můžeme protestovat tím, že si vybereme stranu, která má stejný názor a tu budeme volit. Ale jestliže se jednou zákon přijme, tak by se měl dodržovat. Tak to aspoň vidím já. Tak to bylo jenom na začátek. Teď bych se chtěl ještě vrátit k pátečnímu pořadu s Jiřím Kobzou, a k tomu napadení, opětovnému napadení eh, SPD ze stránek Aeronetu. Eh, Jiří Kobza tam mluvil o tom správně dlouze. Já to řeknu tak, jak to vidím já. Pan VK opět velmi umně eh, spojil do svého článku <coughs> dva různorodé fakty. On tam píše, že SPD zradili protože jednomyslně nebo jednohlasně hlasovalo celé, celý klub poslanecký pro vznik té komise proti hybridním v podstatě válkám, fejkům a tak dále. A spojil to s o něma 5,1 miliardy korun paní Jourové, která je poskytla České republice z evropského rozpočtu na potírání fejků a dezinformací. Ono to jsou dvě různé věci, které spolu vůbec nesouvisejí, ale právě tak, jak to pan VK spojil, to vypadalo velmi negativně pro SPD. Paní Jovorová nedala 5,1 miliardy korun sněmovně ani žádné politické straně, ani žádnému politickému klubu, anebo jakémukoliv subjektu, který je ve sněmovně ani korunu na vznik této komise. Paní Jourová poskytla České republice vybraným ministerstvům, především ministerstvu vnitra, tyto peníze na podporu a vznik dalších neziskovek, které budou v podstatě hlídat virtuální, virtuální Svět, sociální sítě budou práskat. Nic jiného než prá o práskání lidí se nejedná. Význam těchto peněz je dvojí. Za prvé, tyto peníze si platíme do Evropské unie s tím, že Česká republika tam musí platit určité procento HDP a ne malé, tak si platíme my všichni, kdo platíme daně, vlastní práskače. To je jeden fakt. A druhý fakt, tyto neziskovky a tyto peníze mají na pomoci tomu, aby lidé přestali na sociálních sítích prezentovat své názory, pokud se nejedná o názory shodné s Evropskou unii, s Evropskou komisí, se suničkáři, pravdoláskaři, zkrátka, jak to říká pan Martin Koler, Koler Havlérkou, pražskou Havlérkou. Takže spojovat, aby se poškodilo SPD paní Obrovou, kterou považuju stejně jako SPD, to jsme se dohodli, za vlasti zrádkyni. A samozřejmě s nimi všichni jsou na této lodi všichni poslanci, kteří prosazují to též. Tak to nemá s tou komisí sněmovní vůbec nic společné. Paradoxem je, že se tam zmiňoval o KSČM, která proti tomu hlasovala, i když KSČM věděla, naprosto přesně věděla, že svého zástupce v té komisi mít bude i pro, přes negativní hlasování. KSČM ztrácí pozice stejně jako ztrácí pozice další levicová strana, kdysi levicová strana dneska je to nejvíc profláknutá strana ČSSD. A tak si aspoň tímto gestem, protože nic jiného než gesto to nebylo, chtěla vylepšit renomé u svých a eventuálně dalších voličů. Tato komise, jak říkal správně Jiří Kobza, já jsem si to ověřoval, nebude mít žádnou výkonnou pravomoc. Tato komise bude jenom upozorňovat poslance a příslušné poslanecké výbory, na to, co se děje v tom především virtuálním světě sociálních sítí. A teď ještě jedna poznámka. Kdysi prohlásil velmi schopný německý kancléř Bismarck za jednu zásadní větu. Pokud chceš ovlivňovat nepřítele, musíš ho ovlivňovat zevnitř. Co to znamená? Pokud v této komisi se má Projednávat, zjišťovat a monitorovat dezinformace, pak ti poslanci, kteří tam budou, ten poslanec jeden z SPD, nevím kdo tam bude, tak ten by měl upozorňovat na to, že dezinformacemi oplývá především veřejnoprávní mediální prostor. Česká televize, český rozhlas, český mainstreamový tisk, a české mainstreamové, main, mainstreamové weby, jako jsou uh, novinky i dnes a podobné manipulační weby. To je důvod toho, proč SPD zvedlo ruku pro tuto komisi. Aby se upozorňovalo, že nejenom jsou dezinformacemi a jsou mnohdy opravdu vymyšlené ty dezinformace, které se na internetu objeví. Já si jenom pamatuju na to, jak na tadesko.com se dramaticky psalo, že lidé, do, to pokud do, za tři neděle nebudou si registrovat své nemovitosti na katastrálním úřadu v polském Krakově, takže podle nějakého výnosu třetí říše přijdou o baráky a byl z toho ohromný poprask. To je typicky hoax typická manipulace. A tohle se má právě tou, tímto problémem se mají ta, ty komisaři zabývat. Takže nejenom na mainstreamu a pro bruselských eurohujerech, ale i na straně takových podvodných webů, ke kterým já řadím i Aeronet, tak tam se ty polopravdy, lži a si objevují ve velké míře. A český občan, který se tak moc nezajímá o politiku, má potom problém rozeznat ty skutečně vlastenecké weby a ty, kteří se tak jenom tváří, ale ve skutečnosti ho mají znejistit a odvrátit od toho, aby dali své hlasy těm stranám, kterých se oni bojí, tedy ti eurohujeři. Takže to bylo jenom takové krátké vysvětlení toho pátečního pořadu. Další věc, kterou bych vám chtěl dneska jenom se s vámi o tom popovídat, tak je to zapálení hadrů politých nějakou hořlavinou pod Mariánským sloupem na Staroměstském náměstí 21. tedy včera v den výročí popravy českých pánů. A opět už vznikl na to článek na Aeronetu. A opět tam je smíchané všechno dohromady tak, aby naprosto zblbnul lidi a jejich myšlení. Píše se tam o tom, že v podstatě že to byli čestší páni. Těch českých pánů tam nebylo tolik, bylo jich sedm. Tam to byli lidé takzvaného nižšího stavu. A Nejednalo se tehdy vůbec o nic jiného než o náboženskou svobodu a potvrzení potvrzení všech patentů, které tu náboženskou svobodu, například od Rudolfa II. zaručoval. A. Tady o to jde ten Mariánský sloup vůbec ale vůbec neznamenal, že by panenka Maria ochránila svoji pozitivní genetickou, eh, jak to tam psal, genetickou silou ochraňoval český národ. Kde pak? Lidé, kteří se zajímají o historii, tak vědí, kdo nechal postavit, to byl vnuk císaře Ferdinanda, který nechal brutálním způsobem popravit ty české stavy, nebudem říkat pány, ale stavy, kteří chtěli uchránit před Habsburky a násilnou drastickou rekatolizací české země. On tam píše o tom, že se, že se ta šlechta brala mezi sebou, dokonce tam spochybňoval, prosím vás, i češství Karla IV., protože byl jenom třetinovým Čechem. Ano, jeho otec byl lucemburčan, matka byla přemyslovna, ale jen přemyslovna z prý, z polské větve a takové věci. Karel IV. byl císař a král český především, který se snažil a také se mu to podařilo porzvednout slávu Čech. A to, co tam psal pan VK, zase byl já jenom manipulace, účelové Účelové sestavení faktů, které spolu nesouvisí, tak, aby to češtví, vlastenectví, hrdost na své předky a snaha pokračovat v jejich díle, aby byla co nejvíce poničena, pošlapána a zapomenuta. Takže já osobně se domnívám, že podpálení hadrů pod cochou, ne sochou, pod tím mariánským sloupem. <kým> Takže byl akt odporu proti jeho postavě. A teď si vezmeme ale jiný fakt. Je velice zajímavé, že v době, kdy ty pouliční kamery šmírujou občany České republiky a především Prahy, ale všech města, dneska i obcí, na každém kroku takže vůbec nezaznamenali ty vandaly, kteří nejdříve pomalovali sochu maršála Koněva. Zkrátka je nezaznamenali. Nikde se o tom nepsalo, ticho po pěšině vůbec nic se nedělo. Ale tyto tři chlapíci, protože jeden tam nalil, dal ty hadry, podil je nějakou hořlavinou, zapálil, byl tam ještě jeden, který hlídal, aby to stihl udělat, než tam vlídne u měští drábové, dneska se jim říká městský policajti, a třetí to natáčel na video. A z kamery to zaznamenali. Okamžitě to bylo. Okamžitě to bylo oznámeno, že to kamery zaznamenali. A já jsem přesvědčen a spolu se mnou si to budete myslet asi a to zjistíte i vy, že tito tři lidé budou trestání pravděpodobně u přestupkového řízení na Praze 1 za čin vandalství. Už se tam okamžitě psalo v tom článku, který to zase dehonestoval, kolik to vyčištění bude stát a já nevím, co ještě. A už jsem potom ale četl další informací, že ten člověk, který tehdy vyčistil úplně zadarmo pod posprojovaný Karlův most, když památkáři hlásili, že to bude stát asi čtvrt miliardy, nebo čtvrt milionu, pardon, čtvrt milionu, tak to vyčistil zadarmo za několik dní. Takže ten už vyčistil i tenhle ponižující sloup. A ten sloup symbolizuje nikoliv starost panenky Marie a poděkování, že zachránila Pražany v době, napadení Prahy Švédy. Pak? Ten symbolizuje porobu českých odbojných zemí a lidí, potomků husitů, ponížení a rekatolizaci Habsburky. Víc jak 300 let. Nic jiného to není. A zase se pan VK projevil jako člověk, který snad se jménem Židů ráno vstává z postele a chodí s nima spát, protože to není jeden týden, já to teda nevím, ale dostal jsem, dostal jsem tento článek mailem, takže ho tady mám, jinak já tam nechodím, ale už okamžitě vzpomenul Franti Sauera, který byl iniciátorem. Byl to kamarád a spisovatel a bouřlivák, kamarád Jaroslava Haška. Dokonce mu upiva v hospodách radil, nebo se domlouvali, co by tam ještě do toho slavného romádu měl zakomponovat. Tak nezapomněl okamžitě říct, že to byl šílený anarchista a žid Franta Sauer. Není to, prosím vás, už nemoc? A teď musím vzpomenout na takový text Vladimíry Bondarenkové, který jsem si přečetl na Facebooku. To znamená, že to je veřejně dostupný text, kde psala o tom, že si přečetla jedny z prvních článků, které publikoval pan VK, kde se přiznával k tomu, že je z přísně katolické rodiny, a že v mládí měl v hlavě démony a že musel postoupit jejich vyhnání. To znamená exorcismus. A já si myslím, že tato informace Vladimíry Bondarenkové hovoří za vše. Ty démoni s malým žů a velkým ž se zřejmě v té hlavě pana VK usadili natrvalo. Tak to by bylo asi k tomu. Co jsem chtěl říct. Další věc. Dneska máme 22. června. 22. června 1941 napadlo bez vyhlášení války nacistické Německo-Sovětský svaz. Napadlo ho po čtvrté hodině ráno a až teprve okolo 11. 10. až 11. hodiny dopoledne, když už hordy německých letadel v podstatě ničili, ničili letadla, sovětská letadla na zemi a ty tanky a ty jednotky tam potom tříhodinovém bombardování a dělostřelbě se tam vrhly do toho do té odkryté, nebráněné v podstatě krajiny, tak teprve mezi 10. a 11. to oficiálně oznámil nějaký německý vyslanec, v Kremlu. Takže přesně to, co udělali Japonci v Pearl Harboru, kdy tam přišel oznámit vyhlášení války japonský vyslanec do Bílého domu v době, kdy už Pearl Harbor hořel, nebo ty lodi v Pearl Harbor. A jsme zase u problému manipulace s historií. Já bych rád tady z toho místa doporučil knihu Jiřího Šifrína Bůh synergie, kde se o tom, jak to vlastně s tím paktem Molotov-Ribbentrop, kvůli, kterému z účelově Evropská unie označila jako strůjce druhé světové války, ten tehdejší sovětský svaz, tak tam to popisuje podle historických dostupných dokumentů a tam se člověk doví pravdy. A ještě jeden velmi důležitý fakt bych vám chtěl říct. Příští týden hodlám udělat pořad, jak jste mi mnoho vás, z vás, jste mi psali maily už delší čas, abych nastudoval problém Katyně a udělal pořad o tom z pokud možno nejvyšší pravděpodobností, jak to vlastně v té Katyně bylo. A příští týden Máme naplánovaný pořad o tom s Josefem Skálou, který se tím zabývá jako historik, a především se spisovatelem a badatelem Jiřím Šifrínem, doufám, že všechno klapne, který strávil strašně dlouhou dobu hledáním v archivních odtajněných materiálech a prohrabával se tisíci a tisíci dokumenty, abych, abychom se o tomto problému. Dozvěděli pokud možno co nejvíce. Neříkám, že budeme mluvit o tom, že to takhle bylo, ale podle těch dokumentů, které pan Šifrin získal nebo četl a nastudoval, tak to vnáší mnohem více světla do celého problému. Takže sledujte programy Svobodného rádia, protože já se s ním ještě s musím domluvit na tom, aby to časově jim oběma klaplo a ten pořad bude včas zapsán do programu Svobodného rádia a myslím si, že tím vyplníme přání desítek lidí, kteří jste mi psali i volali o tom, že by se ta problematika Katyně měla u nás na rádiu probírat. Já děkuji i Petru z se který mi předčasem dovezl i o tom problému flešku, která se tím z ruské strany, která se tím problémem zabývala. Já jsem si tu flešku pouštěl, bylo to docela náročné, protože je v ruštině a taky poznatky z tohoto materiálu, který mi Petr z dětka su přivezl osobně a děkuji mu za to, tak z toho pořadu začlení. Je to velice obsáhlé téma. A já se domnívám, že pouhá hodina na diskuzi a další hodina na vaše připomínky a dotazy možná ani stačit nebude, takže se ty, ten původní pořad překlopí do třeba ještě dalšího pořadu, abychom to probrali opravdu detailně, protože je to velmi závažná a složitá záležitost s mnoha podvrhy, s mnoha manipulacemi, s mnoha lž, lžemi. A je to opravdu, já jsem to teďka celý víkend pečlivě studoval, a nejenom celý víkend, už předtím. A trvalo mi to teda další doby, protože toho materiálu je hrozně moc. A takže příští týden by měl být ten pořád a uvidíme, zdali bude jeden nebo zdali bude víc. Takže to jenom vám, kteří jste, kteří jste eh, o to žádali. Tak já se podívám, já... jestli se tady na... neobjeví nějaká SMS, a jedna tady je. Takže tady já mám nový telefon. Tam ten telefon, který jsem měl, tak hrozně zlobil, to jste si jistě všimli. Tak mým... jsem dostal nový telefon, tak se musím jenom naučit s tím, naučit s tím zacházet, protože se ho mám dneska poprvní. Tak tady kliknu na to a ono mi to v nech... nechodí do prčice právě. Tak. Tady mám první sms -ku. Beru si taky, prosím vás, sluchátko. Telefon se, se, známým číslem 731 720 756 je zapnutý, takže můžete i volat, je to i odzkoušené. Tak a já tady mám první tu sms -ku. Dobrý podvečer všem, že vy panu VK hrozil od pánička vyhazov? Tohle mě nenapadlo. Když se po úvodním pozdravu pustil tentokrát rovnou do hysterické dehonestace SPD, opomenul i obvyklé fíkové listí jiných senzačních událostí, vrhl se hned na samou podstatu a činil to tak razantním, křečovitým a zoufalým. Eh, zoufalým stylem, že to ve mně navodilo onen klasický obraz tonoucího, co se z té chytá. Ani jeho obvyklé pochechtávání nepomohlo. Ostatně, když slyším v úvozovkách nosaté výpady VK, napadá mne také, že tu vlastně hlásá druhý osvědčené tehdy, druhdy osvědčené teze Adolfa Hitlera, že totiž za všechno zlo světa může mezinárodní žit. Hitler, Hitler do toho ale nepletl gramatiku velkých a malých písmen. Možná, že pan Kolotočář slouží stejným pánům jako dolfík. Ani bych se nedivila. Mějte se, hezky píše paní Denisa. Paní Deniso, je vidět, že jste ho poslouchala pozorně. Já teda ne, já jsem jenom četl ten článek. E, nicméně, e, víte, ono se tady totiž nejedná takhle, možná, že slouží stejným pánům, to nevím. Ale ta, ta historie se otáčí především proto, aby nevyšlo a mezi lidi všeobecně známá pravda. A to je ta, že Adolf Hitler si musel najít nepřítele nejdříve uvnitř svého státu. Musel nám najít obětního beránka, aby mu lidi začali, začali v podstatě věřit. A tak si našel, našel židy. A našel si židy proto, že většinou byli obchodníci a byli na očích, měli své obchody, měli své výkladní skříně. Tak proto se pustil do židů. Málo už se ví, a já jsem se to dočetl v nějaké, nějaké publikaci, o tom, že on byl velmi těsně ve spojení s chazarskými vůdci židovstva. A ti mu dali seznam velmi bohatých židů, kteří mohli z nacistického hitlerovského Německa vycestovat a dokonce jim dělníci rozebrali jejich továrny, pokud měli, naložili na vlaky, později na lodi a převezli se do Spojených států. Když se Adolf Hitler psa ptal té kongregace chazarských židů, co má udělat s těmi menšími židy, tak ti vůdcové, sionisti, abych byl přesný, řekli, že je to nezajímá a tak je nechal vyvražďovat. Ale zase ne všechny. Podívejme se na rodinu Havlů. Ty vlastnili Barandov, SSáci Karl Hermann Frank Reinhard Heydrich se tam panečku u nich dveře netrhli, byli to židé, ale o nic nepřišli. Za to strýc Václava Havla měl pět dalších akcionářů barandovských ateliérů a ty okamžitě udal jako židy, ti potom putovali do koncentráku, a Němci povolili, že se přepsali v jejich podíly právě na Havli. Takže takhle. A jedna věc ještě, to jsem zapomněl říct. Takže ti židé, to byl vnitřní nepřítel, kterého si musel Adolf Hitler vymyslet. A hlavní důvod, hlavní důvod byl v podstatě genocida slovanstva. Oficiálně se uvádí, že holokaust nepřežilo 6 milionů židů. Já jsem četl materiály, které tvrdí, že jich bylo něco méně, nicméně 6 milionů židů. Podívejme se, kolik bylo vyvražděno Slovanů. Naprosto bezdůvodně. V tehdy v Sovětském svazu, dneska v Rusku, byly vyvražďovány celé vesnice. U nás byly odsuzování k smrti lidé za, třeba i za to, že pašovali, že pašovali z vesnice do města třeba sádlo, tak byli posíláni do koncentráku a tam umírali. Byla to genocida Slovanů. Odhaduje se, že 25 milionů Slovanů bylo za Hitlerem Němci vybito. A o tom se dnes nehovoří. Protože Slovani nebyly jenom nebezpeční pro Hitlera, ale oni jsou nebezpeční i dneska těm globalistům. Proto je proti slovanstvu veden neustálý boj. Výsledkem toho té nenávisti k vůči slovanům byl, byla Jugoslávie a její vraždění, nesmyslné vraždění. Výsledkem nenávisti ke slovanům je stupňující se tlak Proti Rusku. A to, ty globalisté jdou přesně podle not, a Evropská unie taky, podle not Německa za třetí říše. Ale co se divíme? Já jsem tady už četl, a je to v archivu určitě, knihu, která se jmenuje Nacistické kořeny Evropské unie. A tam právě se to popisuje, kdo připravoval vznik Evropské unie, byly to všechno hitlerovští, nacističtí ideologové. Tak máme tady další sms -ku. A bylo by dobré zmínit to, jak Aeronet podporuje muslimy z Palestiny. No a to je další věc, vidíte ještě, že jste mi to, že jste mi to připomněli. Protože eh, o tom jsem chtěl taky hovořit. Víte, eh, Tomi Okamura měl ve sněmovně projev, kde odsuzoval útoky na Izrael, podporoval Izrael. Já mám vůči Izraeli jako státu ambivalentní vztah. Na jedné straně vím, že Izrael je velice agresivním státem. Od svého vzniku fakticky nepřestal bojovat. Bojuje pořád. Je to jeden ze dvou států, kde má vojenskou povinnost i ženy, pokud nemají dítě. Na druhou stranu si musíme uvědomit, že palestinci jsou muslimové a v Palestíně vznikl muslimský teroristický spolek s názvem Hizbalách. Tento Hizbalách má na svědomí tisíce životů při atentáte a palestinci jsou v podstatě před hrází, kterou před ně postavil Izrael. A tak musíme se dívat na Izrael jako na stát, který brání rozšiřování islámu dál do světa a do tohoto území. Na druhou stranu, ti palestinci vždycky chodili do Evropy, aby tady páchali terorismus, a řeči o tom, že když Izrael tam anektuje Golanské výšiny, mně se to taky nelíbí teda. Ale že to jenom přispívá k palestinskému exoru do Evropy, tak to je lež. Ještě před anexí golanských výšin sem Izraty palestinci do té Evropy chodili taky. Ale znova opakuji, já jsem velmi kritický k zahraniční politice Izraele. Na druhou stranu si uvědomuju, že oni jsou jakousi hrází před rozšiřováním islámského nebezpečí. Takže a právě, právě Evropská unie a ti pravdoláskaři jsou na straně těch palestinců. A co se týče těch palestinců, tak ještě jednu věc. Já jsem když si dostal dopis od naší posluchačky přímo z Izraele, která mi tvrdí, tvrdila, psala, že ti palestinci na tom okupovaném území Izraelem, takže tam dostávají bez práce dávky, které jim stačí k životu. A oni chodí otrhaný, protože a hladový, protože ty peníze, místo aby si koupili potřeby k životu, tak ty peníze používají na nákup, na nákup zbraní a těch ručních raket a tak dále, které pouští potom na Izraelce. Takže asi tak. Děšiš, Maria, to je. Tak, další. SMS. -ka. Dobrý večer. Dívíte se chování Jourové? Vždyť je to dcera Vysokého agenta státní bezpečnosti s číslem A16083 PB 24689. Jablko spadlo velmi blízko od stromu, píše paní posluchačka Ivana. Takže já vám děkuji, paní Ivano za zprávu. Já jsem se o paní Jourovou tak zase příliš nezajímal, takže to já nevím. Ale vím jednu věc. Takových lidí, kteří jsou potomky různých takovýchto podivných existencí, tady máme v politice moc a moc. A můžeme změnovat pana Koláře z, z Prahy 6, Jiřího zvířa mladšího a další, a další, na který si teď momentálně ne, ne tom nespomínám. Ale faktem je, že všechno to je v lidá v, v rukách nás lidí. Protože my si je tam volíme. Teďka v těch doplňovacích volbách budu, bude tady na Kladensku. Na Kladensku bude volen další senátor a bude kandidovat v sbír? No tak by se neměnovali. Tak máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Standa, Zdravím. Věc. Já, jsem, já jsem já si myslím, že jsem mluvil o těch golandských výšinách, ale to je syrský území a z té strany byl, byl Izrael napadnutý v šestidenní válce takže to asi s Palestinou nemám. Jo, to je pásmo gazy, ano, ale oni jsou ano. i na golandských, jo. oni jsou i na jo, jo, jo. výšinách, to je, to je na sirské pokud... a jsou, i, oni to tam je, i, oni okupují palestinské území v Gaze. Ano, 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 to jo, to jo, tam to, jo. Ta, tam to měli. Ne, ně, na golandských kloba. výšinách, samozřejmě Gaze, v Gaze, ano. Dobře, Díky. takže to je, tak ne, nic neděje, ale já jsem chtěl mluvit o jedné, o dvou takových záležitostech, které se Týkají toho ty tý půjčky Evropská unie, co chce půjčit peníze, ten státní. Nepřipadá vám to jako taková pračka na peníze? Evropská unie neřekne, odkud je vzala, jestli je vytiskla, nebo jak, jak jim do, se dopracovali, ale my budeme dluh vracet penězi, které budou podloženy nějakou prací, výrobou a tak dále. To znamená, to budou čistí peníze ano. a fyzické peníze. To znamená, že vlastně Evropská unie, když sama nevytváří žádné hodnoty finanční, tak jak může nějaké peníze půjčovat, což je to ani smysl. Víte, tohle to vymyslel Sereš. A je to svinstvo non plus ultra a já doufám a pevně věřím, že až se o tom bude hlasovat, takže se tam najde některý stát, protože nesouhlasí s tím víc států s tou půjčkou. Nejenom no nejenom, jak říkal Jiří Kobza, že i Babišovi s schůzku SPD, že s tím nesouhlasí, tak Maďarsko, Polsko, ale ani s tím nesouhlasí další nějaký státy, Rakousko. A je to proto, že v podstatě, a vysvětoval to tady Radim Valenčík, v podstatě oni si natisknou peníze, euro v rotačkách v Bruselu, a ty peníze nemají žádnou hodnotu, správně se to řekl. Potom je předají těm státům jako půjčku dají, ty musí, ale stát nemá možnost ty peníze mít, musí to dát komerční bance, od které to bude v podstatě vyčerpat. No. Takže ty peníze bezhodnotné nebo nově natištěné se dají komerčním bankám. Ty komerční banky je budou půjčovat tomu státu do jednotlivých rezortů, do jednotlivých ministerstv A stát to bude platit eh, formou uh, úroků ty čistý peníze podložený prací no, po dlouhou dobu. Takže no. tenhle ten výmysl se reše je jenom kvůli tomu, aby se ty soukromé korporátní banky nakapsovaly na účet států. A daleko horší je, že ty dluhy nebudeme moci ovlivnit. My budeme muset rušit za ten, ručit za ten úvěr a oni teda třeba ten úvěr můžou vzít a poslat to američanům, aby si udělali to. A my to potom budeme platit. A druhá horší věc je, že zadlužený stát by nemohl odejít v Evropské unii, by nemohl z té Evropské unii vystoupit, proto to dělají taky. No, tak ono ten, on ten, ta, to trvání k Evropské unie, to je takový, ten na hrachový, nohou barák. Já vím, na hliněných nohou, ano. No, na hliněných nohou. Ale já mám ještě jednu věc. Já jsem si poslechnul a jakoby diskuzi paní Šichta. A my jsme se o tom spolu taky bavili na Svobodný rádiu, o té dát do ústavy možnost platit hotovými penězi. Což by byl důležitý to je tak, protože paní Šichtařová se na to dívá úplně z jiného pohledu, my jsme se na to dívali spolu my, že by, mohl, že by stát mohl kohokoliv vypnout a sebrat mu vlastně možnost platby, Ona se tam baví, že by vlastně tohle nebylo to, to podstatní, protože to by nemělo žádný efekt. Efekt bude ten, že stát může z jakýkoli důvodu na tyhle ty, na veškeré finance na, nastoupit záporný úrok. Tím by donutil lidi, aby kupovali vlastně nesmysly, aby se zbavovali těch hotových penězích z toho účtu, protože ztrácí hodnotu. A tím, tím, tím podmíněným nákupem by se zvyšoval duchod, národní důchod a oni by vlastně vykazovali de facto funkci, že z ekonomika běží, šlape. Ale lidi si budou vlastně kupovat nesmysly jenom proto, aby utratili peníze, uh, ano. utratili peníze, aby vlastně nestratili hodnotu. Tak Ale já, mějte... už jsem, pane Stando, já už jsem to tam taky říkal, že hmm. stát může všechno. Tak. Když si lidi, zatím ekonomové, který tady u mě vystupovali, tvrdí, že by si lidi měli mít v hotovosti rezervu peněz, kdyby náhodou v té krizi, která teďka probíhá a bude se prohlubovat, kdyby bankomaty začaly tak, jako to bylo v roce 2008, vydávat jenom omezený počet peněz a v omezeném no, počtu výběrů. Ale oni můžou udělat klidně věc, že vydají vládní nebo zákon, že peníze, platba v hotovosti má hodnotu třeba jenom desetinovou. Určitě ne. Jo. A tím pádem ty peníze, které ty lidé budou, které ty peníze... To měnová reforma. Něco, něco jako měnová reforma. Jenomže ono, ta měnová reforma v tom 53. roce měla i co do sebe. Sice lidi okradla, ale na druhou stranu Protože první republika byla součástí měnového fondu a byla u něj zadlužena, a bylo to přerušené, pozastavené okupací, a po konci války měnový fond opět požadoval, abychom začali platit úroky, úroky z úroků a z prodlení, tak měnová reforma zároveň odstřihla měnový fond od působnosti v Československu. To znamená, že mu žádné peníze zkrátka neplatila. S odvoláním na to, že to byla jiná republika, jiný subjekt a neplatila. Tím pádem se Československo de facto oddlužilo. No, Takže tak, to byla ta pozitivní zpráva. Ne, nová informace ne, poslední... já už jsem o tom hovořil dlouho. Ne, ale já, já jsem to teď slyšel první od vás. Já jsem si to ani Nikde jinde jsem, i, i jsem poslouchal e, z archivu bývalý ze 68. roku to politika e, za finance a tento tam právě, já se nic nevybavím to jméno, bylo to takový, že prostě poslouchal jsem to, nějak, nějak se se udělal okolo toho obrázek, jak to teda s tou minulou bylo, ale také do důsledku jsem to neslyšel. A já mám ještě ale poslední věc, protože tady se celou dobu mluví, jak uvolnit, jak pomoc podnikatelům a živnostníkům a kde si co a jak zvednout daně na to, na to, na tamto. A vůbec ta, ta Babišovou vláda se nezabývá tím, že podnikatele, živnostníky, plátce DPH nutí platit DPH z neproplacených faktur. Z nezaplacených faktur. A tohle svinstvo, on neodbourá, a už to ty SPD to tam navrhovali, a on prostě na dupe jak, jak spratek, já, já ho, za to nesnáším, abyš za, tady, za tady tu podlost, aby nechal okrát podnikatele živnostníka o nezaplacenou fakturu a ještě si z toho zobne 21%. No, kdy se probudí ten člověk? Já... Eh, jenom, jenom, taková krátká informace. No. Eh, Tohle to SPD navrhuje od samotného počátku, eh, co se dostalo do sněmovny, opakovaně. A ještě to za minulé sněmovny navrhoval eh, Tomio Okamura a to bylo v době, kdy tam měl jenom, kdy, kdy SPD a kdy tam měl jenom tři poslance. Vždycky mu to sněmovna zamítla. Protože to je, ano, máte pravdu, to sviňárna non plus ultra. Teď si představte příklady, a já, já takové příklady znám, že ty podnikatelé napíšou fakturu, musí zaplatit z té vystavené faktury DPH, z té částky, ano. a ta faktura jim nikdy není proplacená. Ano. A zkuste z Brňáku to DPH potom dostat zpátky. Není, není šance, to neexistuje. To je věc toho, to je těch subjektů řeknou ano. a nás to nezajímá. Ale tohle by měl být první, jestli chcou někomu pomáhat, Jo, já, já nevěřím tomu, že ta paní to má srovnaný v hlavě, jo, ministrinně kasičky. Jo, to je prostě plácá pátý přes devátý, e, jsou to jenom sliby a malinky. Myslíte ale... Já vím, ale to jméno se nesmí vyslovit. Proč? A... <laughs> já, těch, no, to, je, to je takový citát z jednoho, z jednoho filmu jméno, který se nesmí vyslovit, ale to je jedno, ale já to na, jako na cásku, ale prostě zkrátka tohle by měl být první, pří, jakoby první pomoc narovnat ten stav. Oni se tady snaží o EET, narovnáme podnikání, ale tohle tu svinárnu drží celou, já jsem pracoval u firmy a mluvil jsem s majitelem a ten říkal, my měli fakturu za milion korun a státu jsme dali 21% z toho a ty faktury jsme nevěděli, jak jsme minus milion 200 tisíc, milion dvěstě tisíc. Ano, ano. A to, tohle nikdo, já se, těm, já se opravdu divím těm kolikrát těm podnikatům, že si to nechají líbit. Prostě a on, to víte, pan Babiš teď no. prohlásil, že chudákům umělcům do kultury na kompenzace, že dá miliardu. Hmm. No, takže Ale Jak říkáte správně Živnostníci musí Vystavit fakturu Musí zaplatit DPH, -čko A faktura jim propacená nebude Protože díky tomu koronaviru Spousta firm zkrachovalo Samozřejmě A ty zkrachované firmy Jde mají z čeho platit Je to vydírání státu Máte pravdu A Tomio Okamura a SPD to říká velice správně DPH by se mělo platit ale až z obdržené částky nikoli z vystavené faktury. Je to je to svinstvo. Ten člověk je okradený dvakrát ano, z toho partnera ano. a pak ještě stát na tom si jako přidáno, tak je, jako je to tak. Hejte se, pane pane mějte se fajn. Já jsem byl dneska s paní Richtaříkovou, máme spolu schůzku a pak máme pak se jestli teda v září to bude, jestli to ne, nepadne setkání Jestli nebude druhá na koronaviru, tak by to mělo být. Jo, tak je to hmm. dobré. A ještě se vás zeptám, kdo budete vědět, přičovy budou nebo nebudou. Eh, nevím, zeptám se, zeptám se Petrám Pláns, zatím jsme se o tom nebavili. Zeptám Dobře. se no. tak děkuju vám moc krát a mějte se hezky. Naschledanou. Tak, já vemu další zprávu. Zdravím, pane Kapál. Moc vás zdravíme a děkujeme za vaše pravdivé hodnocení současné situace. Radek Zimčík a Dana Dočkalová z Valašského Meziřící. Tak já vám oběma moc krát děkuju, protože zrovna eh, dneska jsem dostal takový nenávistný mail, že jsem, že jsem ho musel hodit do spamu, eh, protože se asi nelíbilo těm sluníčkářům, jak jsme hodnotili jak jsme hodnotili ten s panem Kobzou, ten Aeronet. Takže jasně, takže toto vždycky potěší. Další sms -ku tady mám. Dobrý večer, pane Vladimíre a všem posluchačům Svobodného rádia. Skvělý nápad s pořadem o Katyni. Vím, že kolem této kauzy je spousta nejasností a vámi připravovaný pořad bude další akt, který vyvrátí ty dosavadní lži globálních manipulátorů. S pozdravem a přáním hezkého večera vám, pane Vladimíre, a vše, všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Vudský. Takže, pane Leoši, děkuju, já vemu teď další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Eva Ostrava. Já jsem se chtěla zeptat, pane Kapala, jak jste teď hovořili o těch fakturách, to DPH, to je opravdu svinstvo. A chtěla jsem se jenom zeptat, kdy to bylo zavedené nebo kdo jako s tím přišel? Tyhle ty... Tyhle ty jakmile se začalo měnit v 90. letech uh -huh. systém, systém v podstatě řekl bych, z výběru daní, ano. tak se mu hovořilo o těch nepřímých daních. Protože za minulého režimu to bylo jinak. Tam to byla daň z trvalého obratu a bylo to úplně jiným systému. Ale tohle to je zakle běžný na západě, tak se to předělávalo a od té doby platí a já teď nevím, jestli to, je, jestli to byl Klaus jako minister financí, kdo to zaved, to bych vám neřekl, už je to 30 let, ale vím, že to platí od samotného začátku, že se DPH po jeho zavedení muselo platit z faktur vystavených. Aha, aha, tak Takže to právě není si zda, taky se mi zdá, že to už je hodně dlouho. Ano, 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 tohle to není Babišova vina. Já vím, že už řvala opozice tehdy Kalouskovi, aby to zrušil, taky to nezrušil. Uhum. No, protože Aha. oni by totiž, ten stát přišel o stůlstvu peněz. A jo, jo, to mi jasné, ano, ano. Protože no. takhle ten podnikatel to musí zaplatit, ale ty peníze nedostane a není možnost kurování, Ale stát no. ty peníze no, no. dostane. No, ano, to, tak to je jasné, že to je výhodné. Takže, uh -huh. takže, takže, tě, ano, ano, takže děkuji moc za informaci, kterou jsem chtěla vědět. <laughs> Nenáte za co. Naschledanou. Děkuji, Tak, vážení přátelé, a my si dáme teď teď eh, přestávku, pustíme si nějakou muziku a vy mezi tím můžete psát další jest, můžete i zase zvolat, protože eh, na to bude právě ten správný čas. Takže ve na devět se zase slyším na těším naslyšenou. Máme po přestávce a já se, jsem tady zase zpátky a budu se věnovat dalším smskám. Tady přišla jedna píše paní Marie o té DPH. Ano, pane Kapale, je to z doby Klauze a Kočárníka. Tak, Kočárník. Paní Marie, děkuji za upozornění, protože to jsem potřeboval. Já jsem to nevěděl přesně. Tak. Ale ještě jednu věc jsem tady měl, vážení přátelé, který jsem se chtěl s vámi popovídat. A to, že Evropská komise paní Jourová, paní Jurová to tam řekla naplno, vyhlásila boj seniorům. A samozřejmě se toho chytli piráti. A proto o tom budu teďka hovořit, abychom působili na své vnuky, děti, na ty mladé, kteří jsou okouzeni z těch dredů předsedy pirátů Bartoše a z té jeho manželky, která si říká chaos, a je to, je to sataristka, tak ti se toho chytli. A oni, a je to dohledatelné ve sněmovním archivu, dali návrhy návrhy proti nám starším lidem. Poslouchejte dobře, s čím přišli do sněmovny. Naštěstí to neprošlo, protože to diskriminace jako hrom. Ale poslouchejte dobře. Za prvé chtějí starším lidem nad 70 let udělat tato opatření. Odebrat řidické průkazy, protože prý by byla lepší bezpečnost na silnici. Takže já jsem si šel do statistik do statistik dopravní policie, které jsou také veřejně přístupné. A tam jsem se dočetl, že seniori se podílejí na nehodovosti nad 70 let pouze 3,2 Tak, další věc. Chtějí lidem nad 70 let odebrat volební právo pro neschopnost správné volby. No samozřejmě, my, kteří je přes 70, tak máme bohaté zkušenosti s minulým režimem a to jak v pozitivním, tak v negativním smyslu, máme díky našemu vzdělání, kdy ještě se vzdělávalo a ne tak máme schopnost analytického myšlení. To znamená, že si může, umíme srovnávat a nevěříme, nevěříme právě zásluhou našeho dlouhého života v minulém režimu tak nevěříme všemu, co se píše, ale hledáme mezi řádky. Tak nám chtějí odebrat právo volby. Protože například kategorie 65, tak to je ve statistikách, je tam největší procento odpůrců členství v Evropské unii. Čím nížeji klesá věk respondentů, tím výš je, větší procento lidí, kteří se trvat chtějí v Evropské unii. Takže oni nás chtějí právě takhle eliminovat, abychom nemohli volit. Dále, a to je, podstatě poslouchejte dobře, nad se starším lidem nad 70 let doporučit nechat ve svém bytě bydlet mladé lidi a odejít domova důchodců. Tak my, starší, když jsme byli mladí, jsme si mnohdy, jako v mém případě, vlastníma rukama, za pomoci přátel a kamarádů, postavili domy. Tehdy jsem se na to taky musel vzít úvěr. A teď, když je mi nad 70 let, bych měl jít někam do domova důchodců a ten můj vlastní dům nechat svým dětem, to je přece nesmysl. Až tady jednou nebudu, stejně jim to spadne do klína ale toto zavádí opět diskriminací, protože v listině práv a svobod se píše, že nikdo nesmí být diskriminován kvůli svému politickému přesvědčení, vyznání, barvě pleti a věku. A věku. Toto všechno jsou diskriminační zákony ze strany Pirátů. Další věc. Staré lidi, kteří nikoho nemají a jsou nemajetní, ukládat do společných hrobů. Stát by ušetřil za pohřby. Starý člověk celý život platil daně. Do roku 89 nebo do roku 90 byla, bylo právo na práci a zároveň povinnost pracovat. To znamená, že ti starší lidé pracovali. A většinou, většinou si udrželi tu práci, než odešli do důchodu, i po té po to změně režimu, po tom podvodu. A co to, že spali do státu tolik peněz, tak teď by je házeli podobně jako nacisti do společných neoznačených hrobů? To je přeci zvěrstvo, to je nelidské. V listině základních práv a svobod se také v jednom článku píše o tom, že člověk má nezadatelné právo na důstojný život a důstojný odchod z něho. A ne házet je do společných hrobů bez označení. Dále tam je staří stát by měl přijmout migranty a postarat se o ně a dát jim byty. A dokonce jedna z těch pirátských poslanky, ona to potom dementovala, ale já jsem to četl, jestli je to pravda, nevím, tvrdila, že by stát měl nařizovat lidem, kteří mají větší byty, vlastní byty nebo domy, že by musí povinně ty migranty přijmout. Ale ať nám ukáží piráti, že půjdou, že půjdou v podstatě jako příkladem. Já jsem se zatím nedozvěděl o tom, že by Adam Bartoš nebo další pirátští poslanci že by k sobě ubytovali nějaké ty migranty. A máme jich tady taky dost. Tak a teď další zrůdnost. Piráti navrhovali, aby stát starším lidem nad 70 let neposkytoval zdravotnictví v plné šíři, že je už tak zatížené, a dát jim jen základní zdravotní péči. Přeložíme to do normální řeči. Lidem nad 70 let nepodem poskytovat operace, nebudeme poskytovat nákladnou léčbu, prostě je necháme už. Návrhy pirátů, ale i jejich jména, kteří to tam jako o tom jsou podepsaní, lze dohledat ve sněmovním archivu. Vážení, musíme říkat všem, kteří e, půjdeme k volbám, tak aby ti mladí ty piráty nevolili. Protože jinak by to bylo hrozné. Tak, slyšíme se. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Jmenuji se Petr Semskravaš. Poslouchám v poslední době docela pravidelně a nestačím se divit. Teď tady čtete něco ohledně návrhu zákonů Pirátu. Můžu se zeptat, odkud toto je? Je to, prosím, v archivu sněmovního tisku. Tam se, tam se nacházejí veškeré návrhy, se tam zapisují. To je zákon a je to jednací řád sněmovny. Veškeré zákony, veškeré návrhy zákonů, které strana ve sněmovně navrhne, tak se do toho archivu sněmovního tisku zanášejí. Když si dáte na internet e, sněmovní tisk, archiv, pro, proklikáte se až k těm pirátům, tak to tam najdete. Ne, to je, to je v pořádku. Já jsem chtěl jenom pro vás, nebo pro mě a pro ty posluchače, aby aby opravdu ten zdroj byl zveřejněn. E, rozhodně, já jsem běžím, to, ale to, to pardon, já jsem to jasně ano. řekl že ten zdroj je v archivu sněmovního tisku. Já jsem to zapnul, nebo tu pauzu, kterou jste měl o na 9, tak jsem to asi chtěl dvě minuty později, takže jsem možná to, na začátku neslyšel, že to se omlouvám. Dobře. No, v každém případě chtěl jsem říct, že to je absolutně jako, jenom to poslouchat, tady toto, jako my už se dneska o tom bavíme, o tom tématu, jako by jakoby to tady bylo už, jako bychom se na to měli už připravit, jako bychom to měli nějakým způsobem střebávat, ale když se na to člověk podívá, eh, odstupem nějakým nadhledem, tak je to naprosto nepřípustné vůbec mluvit o takovýchto věcech, že někoho budeme omezovat na svých právech a to už teda jak v souvislosti, tak s tím koronavirem, že jo, a ano. posléze teď to těmi, i těmi různými akcemi a tlaky těch nezískovek odstavit, tamhle tu skupinu od něčeho, naopak preferovat tady tuhle tu skupinu. To, to, jsou absolutně nelogické a prostě kontroverzní věci, které nelze ani jako, ani jako se na tu vlnu jako na, na, nějak naladit, jo, to je... To je něco, co je absolutně nepřípustné jako by pro normálně člověka. A já se úplně divím, že to někomu se tohle to dokáže zrodit v hlavě. A pak ještě i to, že má tu drzost nebo prostě no, no drzost s tím být někde a prosazovat to jako nějaký nový modní nebo politický nebo dobový směr a, a, a začít tohle prostě mluvit jako naprosto veřejný a nějak, nějak to začít obhajovat. Jako, jo. Toto prostě pro mě nepřípustné, že no je... se tady diskriminovali důchodci jenom proto, že mají 60, 70 let. Naopak znám lidi v 85 letech, kterým to pálí víc než 50 nikům, 60 nikům. Toto je prostě něco nepřípustného, absolutně, jako kdo má rodiče. Přeci tom... A divím se svým způsobem, proč ty lidi už dávno, nejenom tady. Kvůli tomu, co jste teď před chvíli řekl, jo? ale už jako i kvůli jiným tématům. Tady mluvíme o omezování o, o osobní svobody a tak dále. To, co se děje teď v Americe, v Německu a tak dále. Že ty lidi jsou tak nějak relativně v pohodě. Mně se to netýká, protože ten problém mi neklepe ještě na dveře. Na, no. jo, jako docela se divím, že v době, dneska máme mobily, můžeme tam vygooglit úplně cokoliv, máme Facebooky, máme prostě ty informační kanály, funguje tady takovýhle kanál, jako je svobodné rádio a podobně, ale, ale ti lidi jako to nechtějí slyšet. Jo? Jako oni opravdu to vidím, já se dost ptám ve svým ok Okolí a dneska, dneska, opravdu zabřednout rozhovor na toto téma v úzkém společnosti lidí, přátel, je docela politický nebo společenský zločin. Jo, prostě ty lidi se na vás dívají, jako, jako kdybyste zrovna spadl z, někde z oblaků, protože oni o tom vůbec nevědí. Opravdu jsou to lidé, kteří čerpají maximálně z toho, z té čete jedničky nebo na nově, z těch zpráv, kde se člověk za tři tě tě hodiny dozví, kde kdo vyhořel, koho oloupili, teď je věčné, vděčné téma povodně, tady bude ještě asi 14 dní, jo, a tím tím zalepí hlavní vysílací čas prostě televizních zpráv, které jsou strašně důležitým kanálem pro to, že se ty rodiny večer tam sejdou a chtějí slyšet, co se v tom světě nebo v domácím prostředí děje. A on se prakticky nic neděje, jo, protože jako mezi námi, dobře, když tam někdo okradli nebo někdo vyhořel, je to sice špatná věc, ale víceméně se nikoho nedotýká, jo, protože to není můj až tak problém, jo. Víte, já vám řeknu až. k tomu jednu věc. Přesně proto ten mainstream dělá ty zprávy tak, jak je dělá. Kdysi začátkem 60. let prohlásil ředitel, legendární ředitel americké CIA Alan Dulles větu. Je nutné lidem pouštět do uší jen ověřené věci, které jsou pro nás výhodné. To, co pro nás výhodné není, se zamlčí, protože když se o tom nebude v veřejnosti ve sdělovacích prostředcích hovořit, problém neexistuje. Tak proto jsou tady takové dlouhé zprávy z ale nikde se už neřekne například to, že v té Americe zabili Ti rabující černoši zabili už několik policistů, a jeden tam byl střelen přímo z blízkosti do hlavy. A to se všechno dozvíte na těch alternativních zahraničních webech. A proto oni chtějí ty weby kontrolovat, aby se to lidi nedověděli. Zkrátka a dobře, oni potřebují tupé stádo, které bude hltat nesmyslné. Telenovely a já nevím, nějaké nekonečné seriály. Ano, a ne. o nic jiného se nebude starat a bude poslouchat, makata platit. No, samozřejmě když se podívejte na tu skladbu těch jednotlivých televizních kanálů, to skončí jeden uh, seriál, no uh, pak ho zase za měsíc znovu a pořád do kolečka, pořád do dokolečko, tam vzniklo nových odnoží, těch stanic, jako je Prima a podobně, a mají jediný účel prostě, protože se jim to ve stejný vysvácí čas prostě nedá dávat uh, za sebou, tak, tak vymysleli my další a další subkanály, mm -hmm. na, na kterých promítají jenom tyhle, ty, tyhle, ty seriály. Jako, ale, tě, jako, já, já jediné, co mi, nebo hlavně, co mi teda jakoby zvedá ze židla a opravdu mě drží v takovéto nervozitě to, že kolem mě vlastně jakoby nic, ne, ne, to není, jako nic se neděje, jo. ty lidi jsou naprosto spokojení, oni na práci, vydělají si nějakou korunu, pak si skočí do sámošky, tam zatím je zboží dost, jako večer se podívají na trlku, jdou si schrupnout um, a, a, je, a zase znovu pokračují každý den, jednou za rok, dvakrát za rok na dovolenou, prostě všechno je OK, ale to, že se to děje v Německu a je tam ten kanál přes Pana Chytru, asi víme. Je tam víc těch kanálů do toho Německa a to, co se děje teď v Americe, to taky není úplně jakoby na tajnočku. že jo? to se každý trošičku schopný na internetu dokáže dohledat. Těch videí už je tolik, že to ani nestačí cenzurovat, takže to, co se tam děje, je asi opravdu jako vážná věc. A docela mě fakt překvapuje, že ty lidi jsou celkem v klidu. Jo? A To je jako na všech frontách. Tady teď se má schválit 500 miliardový rozpočet prostě na výši, nebo schody k rozpočtu. A jako jsme celkem klidu, nikoho to nezajímá. Jako. A já trošičku dělám do financí, takže jako ptám se i jakoby kolegů v tomto odvětví, ani oni nic nevědí. Jako ani ten finanční sektor, ten, ten blíž těm lidem, jako taky nic neví jako o tom, Ale je to co logické. Vlastně ten, Oni no. si berou ten rozpočet státu, do toho nám nic není. Ale o tom, že to dopadne na všechny lidi, a je to vidět už teď, když si dají tyto stejní lidé, kteří jsou v klídku, nakoupit tak ví, že třeba potraviny, mnoho těch komodit je o 25 a 20, 25% dražší, než byly před dvěma, třema měsíci. A to, že se ti lidi jsou v klídku, no to už razili starý římané před naším letopočtem svým heslem chléb a hry. Přesně tak, ano. Oni těm lidem zatím ještě nemají hlad, mají co dát dětem na talíř, dostávají ty, ty hry, v těch svých seriálech, fotbalu, hokeji a tak dále. A jsou hmm. spokojení. A protože, to je to, to je to, ano. protože je to systém vaření žáby, tak ti lidé, když platí víc a víc za základní potraviny, nesmyslené, tak si vemte třeba květách, stojí stovku. A tady no. se pěstovali pole v květáku. Dneska no. už ho nevidíte no. na poli tak ti lidé, stejně jako ta žába, si říká, no je sice věcí teplo, ale ještě to jde. A tak se takhle uskromíme v tomhle tom, v támhle ale ještě to jde. No a najednou ta voda se vaří a je konec. Takže to je přesně to, kam ty globalizátoři a všichni ti, co s náma mávají, kam to lidstvo, nejenom to není jenom v České republice, kam to lidstvo chtěli dostat. Je to přesně podle plánů v Německu také. Zděnek chytra říká: Němci jsou v klidu, protože se jim nešáhlo zatím na peníze. A to, že se zdražuje, to dokážou zkousnout. Ale kdyby měli přijít o peníze, jako do výplaty, tak to by jim vadilo. Ale to, že oni je tam pomalu vařejí tím, že se neustále zvyšují ceny, jako u nás a všude v Evropě a na světě, tak to si ti lidé zatím neuvědomují. Bohužel. Je to tak. O, tamto, o tomto tématu bychom se asi dokázali bavit hrozně dlouho, a no, a jenom a no, chtěl no. vás zeptat na jednu věc, protože toto je možná jedna z nejhlavnějších věcí, které třeba mě teď osobně docela zaměstnává a to je, jak vidíte, že by se tady toto násilí z toho západního světa, případně už přímo přenesené, anebo inspirované, mohlo, jestli se to dá očekávat u nás jakou měrou a kdy zhruba? Jak to vidíte konkrétně vy? Tak vzhledem k tomu, že tady existují asilové pasy a lidé, co nám píší se ze severních a západních Čech, tam mají doslova nájezdy těch migrantů, kteří tam jedou na den a nakoupí si lecinější věci, některé, a zase se vracejí. To je rozdíl eura a koruny. Tak Lze očekávat, že tam v některých těch místech, kdy se nakumulují ti migranti, anebo tam, kde jich je větší množství, třeba jako v Olomouci, když tam hodně těch i muslimů a černochů studuje. Tak nelze vyloučit, že výbuchy podobného násilí propuknou i tady. Ale oni už tady propukávají. Už jsem se dozvěděl a dočetl. Že něco podobného už tady provádějí cikáni. Minulý týden přepadli dokonce cikáni záchranáře, šéfa záchranky, měl otisk boty, málem ho ukopali a zabili. To je přesný výsledek toho, co viděli v, té, v těch videích na tom internetu na západě. Takže. Už to tady je, zatím v omezené míře. Ale tím, jak se snaží Evropská komise nadspat a obnovit odmítnutý Dublin 4, to znamená, že povinně přijímat migrantů, Migranty, pokud se tady dostane těch migrantů víc, tak to tady můžeme čekat taky. A to, co se děje v Evropě teď a v Americe, že by skončilo, tomu nevěřte. No já tam, tam. tomu nevěřím v žádném případě, naopak se obávám toho, že toto bude inspirovat ještě další jako ano, ano. Uh, lidi, protože lidi jsou jako vy všeobecně dost uh, naštvaní, když to řeknu velmi slušně, uh, Proti mají různou frustraci z různých věcí, že jo. A tady ten DAF, uh, uh, který, byl, který byl spuštěn zabitím nějakého něžního obra, mm -hmm. několikrát vtipně, anděla, anděla uh, v lidské tváři, prostě uh, toto už dneska dávno ten. ten uh, ten prapůvodní vlastně start tady toho už dávno je pryč, že no ho? Jistě. Ho? Dneska už prostě se na toto to vůbec nehledí a čel světil prostředky a dneska prostě to je klasické rabování a prostě změna toho systému tvrdou, tvrdou linii. A tohle to se obávám, že spíš bude narůstat, než by se to mohlo sklidnit, protože jak vidíme v Německu se policajti klidějí, tam jsou snímky, kdy pro něch hážou dlaživní kostky a oni v tom kordonu ustupují a jsou rádi, ano, že to cestou ty padle a tak dále. No a je otázkou času a to si myslím, že je velmi reálná záležitost, kdy se místo dlažebních kostek v těch rukou objeví samopaly nebo palné zbraně. To je prostě odpak otázka času, protože stejně tak, jak se zde dostali ti migranti, tak se zde můžou dostat úplně rušit ty zbraně, že jo? Ty kanály už dneska existují. A, a už tady určitě jsou, akorát možná to čeká na nějaké vyostření, možná se toho policie bojí, aby nenastadila zbraně, protože by mohlo dojít k odvetování, odvetné palbě. Nevím, nevím úplně takto, ale logicky to dává smysl, že jo. Prostěch, když Petr, Petr Hampel za... tvrdí, že pokud se bude chtít Evropa zachránit, tak se zachrání pouze v případě občanských válek, kde bude na jedné straně bojovat lid, který se ozbrojí, a na druhé straně budou bojovat hordy těchto migrantů ozbrojených za pomoci, za pomoci organizátorů organizátor, organizátor, státu, mm. tedy policie a armády. Pokud Ti občané si nezvolí jinou vládu, která bude stát se na, jej, na Akorát jejich mě napadá, mě napadá jedna věc, že jako, když si vezmu z historie, tak nikdy, kromě teda už krajních nějakých situací, nedošlo k tomu, že by ti klidní lidé, jo, ti hodní, takový ti, co mají rádi klid, pořádek a, a prostě nějaký režim a, a, a zákon stějí, tak se nedokázali jakoby včas vytvořit nějakou adekvátní sílu proti tomu, proti té síle, která vzniká na základě chaosu, toho davového šilenství, toho prostě tady těch, tady tlaků, které tady vidíme třeba v té Americe a podobně. Ty, ty gengy tam vznikly víceméně, nebo to násilí tam vzniklo ze dne na den, jo? To, to prostě bylo ne, ne, já vím, že se to tam formoval díl, ale jako to, co to, to, tam vypálili prostě město z poloviny, to, to, to taky nepálili jako měsíc nebo půl roku, že jo? To tam prostě potom se to propuklo a začalo se drancovat prostě ve vlakem, že? To jako, že občas někoho vykradli nebo někde něco prostě Protože Protože to je mentalita. Víte, ale jo. Ono v historii máme máme příklady, že se ti lidé obyčejní, takoví ti slušní lidé zvedli. Podívejte se na francouzskou revoluci. Tam bylo pár lidí, kteří, kteří to rozpoutali, a hlavně tu revoluci proti té vrchnosti, té šlechtě, která totálně vyhladovila ten národ, tak to provedli obyčejní lidé, kteří už měli hlad. A když půjdeme ještě dál do historie, tak se podívejte na Spartakovo povstání. To byly povstání těch ubohých z nejúžejších. A podívejte se, málem tam zlikvidovali Řím. Takže ono zase podceňovat lidi. Víte, ono se říká, že. No. Pane no, kapale, jestli, mám, jestli můžu. Jo? Jako, no. Já vím, toto máte rozhodně pravdu, ale to je přeci krajní nouz, do které nikdo nechce, aby se dostal. Že? Jako tady tady pro mě by bylo už dobré teď koreagovat. Teď už prostě. No, teď nebo v našich ne. Teď ne. Teď no, ne. v jednom z vašich pořadů zazněla taková vynikající myšlenka, nevím teď, koho jste tam měl za hosta, ale myslím, že to byl nějaký zpravodajec nebo někdo, kdo prostě o těch vojenských věcech mluvil, tam o houfnicích oddělech, nákupu, nákupu techniky a tak dále. A byla ta myšlenka o tom, že už ti lidé dneska by se měli třeba v těch ulicích, nebo v těch městských částech by měly vytvořit nějaké združovací, prostě mluvit spolu, že jo, to základní myšlenkou je prostě si informace. Ta komunikace tady chybí dneska no. na různých úrovních a třeba na vesnicích nebo na větších vesnicích v těch ulicích se pomalu ty lidi ani moc neznají. Jakoby, jo? A to je právě, a to právě špatně. To je špatně. A to je právě špatně, takže oni ani nevidí, jako já si myslím, že oni by možná reagovali až tehdy, když jim to násilí nebo nějaký takovýhle věci zaklepají až na dveře. Ale, ale jako do těch dob, dokud jsme říkali, že bude v obchodě do zlídla, tak. a tím, jakoby, nic moc a nebude se to týkat, protože víte, co už toho budeme muset nechat, protože už spolu hovoříme 17 minut a je tam, ah, jsou je tady ještě, další. <laughs> <laughs> Jenom ještě jednu věc, co jsem chtěl říct, jestli můžu. Obávám se sám té, té situace, kdy bych šel někdy po ulici a viděl bych tam skupinu lidí, kteří kteří vybíjejí svoji zlost na někom nevinném a já bych měl velké dilema, jestli zasáhnout nebo ne. Ano, pokud budete mít holé ruce, tak proti Davu neuděláte nic. Přesně tak, jenom že co potom s tím svědomím, že jo? No ano, a to je přesně to je prostě ono. je Protože to, čím měl dál měl tím víc lidí, tohleto svědomí, o kterém vy hovoříte, nemá. Ty by se úplně v klídku otočili a šli pryč, hmm. protože říkali, hmm. no to je nějaký, tak si to vyřídě mezi svou, mně do toho nic není, co tě nepálí, nehaz. Hmm. A, a dokud tato lhostejnost bude, tak z toho nebude sestaven. Takže díky za zavolání a se Já vám hezky. taky moc děkuji za, za velmi skvělý rozhovor. Mějte se moc hezky a držte se. Na shledanou. Na shledanou. Tak já teď jdu zase na zprávy. Ne, tak musíme se podívat, těch tady je hodně. Teď jsme to zdrželi. Takže teď je tady zase někdo volá, ale já vám teď zprávu. Tady píše, tady píše. Aha, takže píše nám tady paní Lenka, že příčovy budou a budou 15.8. A mluvila o tom paní Alice Tomková, majitelka zámku v pořadu na Prahu změn. Takže 15.8. A já to ještě upřesním, protože si to ověřím u, u Zděnka, u Petra Hampa. Tak další sms tady je. Já se omluvám, že jsem nevzal telefon, že jsem to musel dohovořit. Další sms tady je. Dobrý večer, pane Kapale. Co se týká té tzv. podpory z EU, tak Rakousko za určitých podmínek souhlasí. Slovensko a Polsko bez výhrad také. A tři státy z nichž jedno je Dánsko, jsou proti. Snad se nezblázníme a nesedeme na lep. Dnes se vám posílala e-mail, jak dopadla špičková viroložka v USA, když otevřeně hovořila, já jsem to viděl, ano, o tom, o koronavirech v roce 2011 byla vězněná, byla vázaná mčenlivosti. Takže paní Janě děkuju a o tom píše, že se vyjadřuje i k očkování proti chřipce, ale o tom si budu povídat, o tom očkování proti chřipce s paní doktorkou Elekovou tento pátek. Takže den. Mám tady další sms -ku. Zdravím, pane Kapole, co myslíte, budeme mít někdy zvýšené důchody a platy jako Němci, kteří nás mají jako otroky. Oni žijí z naší práce a přitom Německo, které přivedlo s Hitlerem Evropu a svět na pokraj katastrofy dvou válek, se chová jako nějaký vítěz, ale to naopak. Děkuji za názor Lubor z Olomouce. Já se nedomnívám, prosím vás, že bychom my někdy mohli mít ekvivalentní důchody, jako mají Němci. A je to z jednoho prostého důvodu. My jsme německá kolonie a oni nás taky tak berou. A je to vztah kolonizátora a kolonie z počátku 19. století, kdy například Britové z, plna, z plné duše pohrdali kolonizovanými třeba Indy. I když těch Indů bylo nepoměrně víc než celých Angličanů, oni s nimi pohrdali. To též se dělo i jinde a jiných kolonizátorů, třeba francouzi v Polynézii. A proto ti Němci pohrdají s námi a nedopustí, abychom my se mohli mít dobře. Protože kolonie tam není proto kolonii, aby se tam měli kolonizovaní otroci dobře, ale aby makali a co nejdřív umírali, a dostávali jenom tolik, kolik potřebují nezbytně k životu. Pokud se nevymaníme z toho žaláře, o rakousku Hersku se říkalo žalář národů, Karel Haviček Borovský to říkal, a Evropská unie je mnohem horší žalář, tak pokud se ne, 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 nevý, nezbavíme a nevypadneme z tohohle toho spolku, tak nemáme šanci, ani na to, abychom měli mzdy za stejně anebo lépe odvedenou práci, jako v Německu a dále na, západ. A o důchodech ani nehovořím. Tam vůbec šance není. Tak to je opravdu to, je to co by bylo asi potřeba si říct na rovinu. Pokud, a mělo by se to říkat i těm mladým, protože my staří, Teď nám už toho života zase až tak nezbývá. A my už to nějak doklepeme, ale ti mladí, tím, že podporují Evropskou unii, tak podporují naši koloniza kolonizaci a podporují to, že potom budou na tom opravdu mnohem hůře než my. Mnohem hůře než my. Tak, další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapále, zdravím všechny posluchače. Tady Jaroslav Štejden z Mostu. Já bych vám měl takovou prozbičku, abyste nemohli věnovat nějaký vysílací čas tématu paní Milady Horákové. A vysvětlím vám v krátkosti, proč vás o to žádám. Jo? Já jsem včera narazil na Facebooku na příspěvek, kde na radnici Prahy 2 byl vyvěšený plagát Milany Horákové s tím s nápisem, že ji zabili komunisté. A vím taky, že ona byla jako kolaborantka s nacistama a tohle ze historii tak to vnímám jako prostě narůstající fašizaci, ano. jako další indicí narůstající fašizace naší společnosti. Tak by byl rád, kdyby to někdo uvedl na pravou míru, jo, protože je tam spousta nejasností a spousta jako otazníků. Jedni věří tomu, druhý zase tam tomu. Jo. A mám i takové informace soukromí, ale ty nemám potvrzený, jo, že to nebyla žádná dobračka. Tak, jestli vás můžu prosit, a jestli byste mohl udělat pár minut vysílání na to téma. To tak pár minut Zdravatele, na to vysílání může. nemohu, to bych musel udělat kompletní pořád. a e, ono připravit hodinový pořád, aby da, potom se k tomu na druhou hodinu vyjadřovali posluchači, tak ono to je brouzdání hmm. několik, několik desítek hodin po archivech a hledání relevantních. Relevantních faktů, ale hmm. ne, nevylučuju, že se do toho nikdy nepustím, protože i no, já mám informace. 70. výročí, no, mm -hmm. to, tak jsem myslel, že ano. to bylo vhodný, docela. Dobře, dobře, hmm. můžu, můžu se na to podívat a, a mohl, mohl bych to udělat. Teďka no, teda. Já myslím, pos... co... že ty lidi vůbec netušejí, že tam vidějí, že jich zabili komunisti a teď to všichni sdíleli, všichni byli nadšení. Já jsem tam vyjádřil nesouhlasný názor a tu ránu se na mě všichni sesypali, jak super. Protože Proto. jsou neinformovaní. Ano, máte pravdu, neinformovaní. Milena Horáková udržovala styky s nacistickými okupanty, především byla milenkou manželky jednoho z, jednoho z hlavních SSáků nebo dokonce gestapáků a zároveň byla napojená na zároveň, byla napojená na protifašistický odboj z Anglie a ve spojení s těmi anglickými spravodajci nebo špiony zůstala i po změně režimu a proto si myslím, že ten soud byl oprávněný, ovšem zásadně jsem nesouhlasil s tím, aby ten Rozsudek byl takový, jaký byl. Tak těžko se dozvíme už tu pravdu, protože pamětníci už nežijí. Ano, no, přesně mě, tak. Mě Takže. třeba například naši prarodiče vyprávěli, že mimo jiný teda, že ona kšeftovala jako s potravinovými lísky, ale nemám to kde ověřit. Mm, jo. Mm, mm. Jo, takže ona to, to žádná, žádný slotů všechno Ne, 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 určitě ale ne. Ale mě, mě zaráží i ty symboly a ty indicie, které tady narušují. No jistě, jo, protože všechno, co je proti komunistům, je dobré. Všechno, co a... se dělo před 89. a to ti mladí tomu věří, je, je dobré. A ono to tak není, pravda. A... Tak, Já jo. vám prozradím, že v sousedním Litvínově už jsou oficiální cedule v dnešní a nikoho hmm. to netrápí. Jo. Tam proč tam radnice, lidi, ne, proč lidi nejdou na zastupitelstvo a neřvou? Ne, jim to nevadí, oni si to nevšímají. Mm -hmm. prostě oni jako normálně. Ono je to tam česky, pomočka německy, jo, náměstí, radnice. Jo, Protektorát to číslo dvě. No, to připadá, že už to mají prostě rozdělený, mm -hmm. rozparcelovaný že už jenom čekají na prolomení těch benešových. dekretů. ano, to je sná no, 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 no. Teď jsem přijde, že, že tam ty majetky těch valderodů, byly vráceny. Eh, ne, no, ne, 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 prosím vás. To bylo soud první instance v Hradci Králové odvolalo se k nejvyššímu správnímu soudu město Turnov. Mm. Ještě to probíhá, SPD má připravenou už žalobu k ústavnímu soudu. A já mám k dispozici ofocené originály materiálu, které jasně hovoří o tom, že Valderode byl nacista a že jako škodil. No, byl nacista. Ty materiály, a už jsem se domluvil s Toměm kamorou, že v případě, že neuspěje kasační soud, tedy to město, takže je dostane k dispozici. A použije je při té ústavní stížnosti. Já jsem jenom chtěl říct, že mě zaráží, že ty lidi nevidí tu snahu fašizace naší společnosti jo, a že je to nechává chladným. Jo. Tak já už nebudu zdržovat a předám místo dalšímu. Přeji večer a zatím dobrou noc. A díky za, in, za tu inspiraci, děkuju dobrou. Dobře. Tak a já teď tě Tak tady to... Jo, to už jsem měl. Tady. Eh, zdravím, pane kapele, co myslíte, budeme mít někdy, a to jsem taky čet, takže další. Ti piráti snad ani nemohou mít matku a otce a byli na svět vyvrženi z nějaké mašiny. Takhle pitomí a bezsitní přece lidé nemohou být, píše Denisa. Eh, Pani Deniso, já když jsem se tohleto dozvěděl, já jsem popravdě řečeno se to dozvěděl už před časem, tak eh, jsem tomu taky nechtěl věřit ale musíme si uvědomit, že oni jenom dělají to, co jim bylo nařízeno a protože jsou placení ze Serešových peněz a z dalších peněz piráti celosvětově, tak musí dělat to, co dostanou nařízeno. No a víte, já si pamatuju na jeden případ z historie, z dávné historie, kdy jeden římský patricí v touze vyšvihnout se mezi vrcholnou elitu, takže udal své rodiče, a ti byli popraveni. Takže není se co divit, že ti piráti se chovají, jak se chovají, protože oni jdou ve, přesně ve, ve stopách těchto lidí. Tak, další telefon. Dobrý večer. Já vás taky zdravím, pane Vladimíre, dobrý večer. Já jdu trošku do, do ať nás já jsem, když už tady byla zmínka té Milady Horákové, tak by bylo dobré aj se zmíní, protože o tým, že 19. června 1953 byli vlastně zavraženi ty manželé Rosenbergovi. Jo, aby se na to neopomínalo. Tak díky, díky, pane Leši. Ano, já jsem na to zapomněl, ano, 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 zmíním se o tom, zmíním se o tom příští týden, se o tom zmíním a připravím si na to takovou, takovou krátkou, kratičkou jenom informaci o tom, jak to vlastně bylo. Ano, díky moc. Ano, tak jo, taky to je jenom, jenom připomenutí, no. Ano, já Děkuji. Tak hezky večer a všem posluchačům Svobodného rádia a vám všem tam. No, tak jo, díky. Díky, naschle. Tak já se podíváme na další SMS-kům. Dobrý večer. Pane Kapole, nevíte, prosím, byla už u nás podepsána Směrnice Evropského parlamentu a Rady Evropy 20, 2019-1937 zene 23. října 2019 o ochraně osob. Které oznamují porušení práva Unie děkuji Ema. E, bylo to podepsáno, a není to ratifik... bylo to podepsáno českými představiteli v Evropské unii, ale nebylo to podep... ratifikováno zatím. Pokud mám informace, tak ještě to sněmovna neratifikovala, to znamená neodsouhlasila. E, takže ale podle pana Hamáčka už probíhají některé, některé eh, ty soudy a ty oznamovatelé jsou v podstatě beztresní. Takže, ale mám dojem, že ještě to sněmovnou neproběhlo a měla by to sněmovna probrat nebo odsouhlasit. Já se na to zeptám, nevím, přesně nevím, ale myslím si, že to sněmovnou neprošlo, ale ten zákon je podepsaný, protože to je z Evropské unie a to je nadřazené. Tak další sms -ka. tak to je Já znám. Tady se píše. Dobrý večer, pane kapale. Včera měly být na staroměstském náměstí dva programy připomínající popravu vůdců povstání vedoucího k Bílé hoře. Ne, toto byli lidé, kteří se podíleli na vzniku bytů na Bílé hoře. Od dvou hodin až do půl šesté Stihl jsem jen poslední hodinu. V televizi o to nebyla ani zmínka, a v dnešních novinách také nemohu nic najít, přestože e, jakýsi e, kameraman projevy natáčel. Nevíte, kde bych se mohl dozvědět něco blížšího? Nebude něco ve Sobodném rádiu Zdraví Karel z Prahy. E, my jsme žádný materiál z toho nedostali. E, dneska jsem hovořil s panem Josefem Skálou, který tam byl můžu zavolat Lence Procházkové, která tam určitě taky byla, ale nevím, jestli to nenatáčel náhodou Pavel Matějka, tohle to musím zjistit a pokud by to bylo natočené někde, tak bychom to mohli eventuálně umístit na náš facebookový profil Svobodného rádia. Ale máte pravdu, já jsem se také nikde nedočetl a procházím každý den ty informace i z mainstreamu, abych se dozvěděl, o čem se píše, tak já jsem se taky nikdy nedozvěděl o tom, že tam bylo ta, že tam byla ta, toto schromáždění. Tak podíváme se na, na další. Ježíš Maria, tady zase nějaký hlupák něco píše. E, jo, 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 jo. Tak, vážení přátelé, e, Podívejte se na to, jak lidé, kteří nemohou rozdejchat vysílání svobodného rádia, celá, celo, celá, celá, léta se snaží psát urážející, urážející SMS ky a myslí si, že nám to, že nám to asi rve žíli. Pro nás, pro všechny, co pracujeme v svobodném rádiu, tak jsou takovýhle ubožáci jenom pro smích. Takže takhle asi. Tak to by bylo. Pro dnešek, vážení přátelé, je všechno. Další sms tady nevidím, takže se podívám úplně na závěr. Na jeden dotaz tady ještě, abych taky vzal dotazy z mailu. Píše posluchač Jirka z Ostravy. Dobrý večer, pane Vladimíre. Matně si pamatuju, jak prezident Zeman někdy na počátku svého prvního volebního období mluvil o myšlence jakéhosi státem zřízeného obchodního řetězce. Obdobu dřívější jednoty či pramené, kdyby byly státem garanované cely a kvalita. Od té doby se po této myšlence slehla zem. Nestálo by za to tuto myšlenku panu prezidentu připomenout nebo ji za pomocí SPD oprášit a přenést parlamentu? Já se, já se zeptám, až tady bude, až tady bude Tomio Kamura, nebo můžu i zavolat. A mně se to líbí také, a my o tom tady voláme už delší dobu, že jako protiváhu všem těm řetězcí, řetězcům by mohlo být něco garantované státem, a aby se zvýšila soběstačnost, nebo i jenom možnost soběstačnosti potravinové soběstačnosti České republiky. Zeptám se na to. Takže vážení přátelé, to by bylo z dnešního vysílání všechno. Já se s vámi loučím, byl jsem s vámi zase rád, že jste volali. Omlouvám se všem, kterým jsem nestačil odpovědět. A budu se těšit na další, na další pořady s vámi. A mimochodem, Zítra tady budu mít bývalého primátora Kladna, Milana Wolfa, od 19 hodin. A je to, je to velice zajímavé povídání, protože se dozvíme, jakým způsobem se ta současná koalice podepisuje, teda vládní koalice a podobné strany, nejenom podepisuje na chodu města nejenom v Praze, ale i třeba na Kladně a v okolních a na podobných městech. Takže nechte si to ujít. Já si myslím, že to bude zajímavé povídání. Tak a to bylo opravdu už dneska všechno. Já, já si teď pustím písničku takovou příjemnou si pustím písničku od Nedvědu a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.